Ahoj, tady Sisela, zde mu další videa a tentokrát je to již 130. díl z Minecraftu z mýho let's Play a 130. díl mimo jiné znamená, že v popisku máte odkaz na save um, pro ty z vás, kteří by nevěděli, tak dávám si právě každý každý desátý díl, no a co tady máme na, začátku? na začátek netka, tak jsem dokončil náš výtah, funguje, vypadá, že už naprosto spolehlivě, že už někde nerozbíjí a je to super, je to super a myslím si, že to je hodně povedený. Um, proč je třeba tady tohle, tak to protože tady vede um, Redstone, takže jelikož takhle je nahoru, tak jsem tady musel dát slep, aby to šlo. Každopádně nevím, jestli vám budu ukazovat, jak je to zapojený. Můžeme se tam podívat, ale není na tom nic super zajímavého. Prostě jakmile ten, ta flying machine si jede dolů, tak to zaregistruje tenhle ten observer, který tady pošle prostě signál tímhle sirem do jedných pisnů, který zavřu a nebo otevřu dveře stejně i tady do tědlech. Takže to je jednoduchý, de facto to samý funguje i nahoře a akorát je to teda trošku jinak to. A tady to tak to je pro jako by, zavolání toho výtahu, když jste nahoře anebo dole a ten výtah tam zrovna není. Um, takže vlastně ty dveře jsou tam jenom proto, že ty zaregistruješ jen observer a prostě um, a prostě tak, takže to jsou jenom taky jakoby redstone de facto redstone točkej výtah nahoru takže, anebo dolů teda i. takže tak to funguje a myslím si, že to je jako skvělý, že to je strašně cool, protože já když teďka vlastně tohle udělám, tak se tady zavřu dveře Tady jediný, co nám ještě dořešený, takže tady vidíme ty pisny, ale um, nevím, jestli nám ještě něco budu chtít dávat. Každopádně teď tam musíme chviličku počkat, než ví, tak dojede nahoru a zase dolů. Um, každopádně, co vám se tím mohl říct, takže že tohle to video nahrám ve 4K, v 60 FPS, takže pokud se to povede, tak to bude ve 4K a 60 FPS. Ale kdyby byl nějaký problémy, tak se omlouvám s tím videem, kdyby byl nějaký třeba nižší bitrate nebo nebo, nebo, no. Nebo, nebo, um, jedno video už takhle jsem natáčel, to bylo to poslední, což je z s, s na 1, 13. Každopádně um, tam bylo celkem dobrý, až na to, že bylo právě o něco menší bitrate, než by to chtělo a a a a a a, a, a bylo tam taky ty půl snímky pro ty z vás, který ví, tak asi víte a pro ty z vás, co neví, tak to asi teďka nebudu vysvětlovat. Um, každopádně, svezeme se svezeme se nahoru, myslím si, že to je fakt super, tady vidíte, že trošku to glitchuje a jediný co je problém, ale to není co můžu ovlivnit, takže občas se můžu propadnout prostě do toho, když se hejbu, takže radši se nebudu hejbat a prostě vylezeme, vylezeme tady ven, takže se, viděli jste, že jsme si zavolali výtah, vylezeme ven, um, tady jak byl ten domeček, tak jsem takhle propojil, myslím, že to je celkem v pohodě, um, ty dveře jsou tady opět proto, to, abych tady skoval ty pysny, a původně jsem přemýšlel, že bych tam dal právě z 1.13. ty nové trebdory, ale ty se vždycky jako by otevřely, protože do tohohle písnu jde signál a tento přesune na tyhle trebdory, kdyby tady byly, takže by se otevřely a to by nefungovalo. Ale jinak si myslím, že to je super, akorát tady nahoře máme nějaký glowstowny a to nevím, jak zamaskovat, prostě tady jsou možná nějaký koberec na to, um, nebo, nebo tak. Um, každopádně teď se ještě ukážeme, co jsem začal dělat, když zrovna se nám teda smívá, a to nevadí. Na čelem jsem začal pracovat. Je to takový celkem zajímavý projekt. A to kvůli tomu, že tady už jsem se nechtěl dívat na tu nechutnou tady stěnu, která tady že byla stěna. A teď byla, já nevím, třeba jako kam mohla být tak. A ještě nahoru, a ještě nahoru. No, třeba takhle vysoká stěna, a nechtěl jsem už ji tady mít, tak jsem se rozhodl, že se tady to zkusím nějak jakoby udělat, aby to vypadalo přírodně a tady tuto už část mám hotovou, tady tahle taky byla úplně rovná a myslím, že se mi to celkem pohodl, když se na to podíváte, tak to vypadá celkem dobře, navazuje to celkem v pohodě, takže to jsem rád a asi to budu dělat spíš tenhle ten projekt v off screenu, protože... Když tam jsou creepři, prosím, ať neodbouchnou mě. Ty jsem si vlastně uvědomil, že tady asi nejsou zvuky ze hry. Uh, dobře, tak je zapneme. F3T. A. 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 Už máme. Výborně. Um, a se to budu dělat v osklínu, protože to bude celkem nadlouho a bude to vlastně jenom takýhle kopání. Um, takže. Takže tak. Každopádně ono právě proč mi to vadilo? Tak když mám render distance větší než nějakých 20, těch 25, abyste to hodně viděli, tak můžu tady vyletět. Nechám 25, aby jsme to viděli i tady ze zadu. Tak. Jo, že teďka jako by to tam bylo dost dobře vidět. A i když jsem dal na těch 20, kde to tak nějak běžně většinou hrajou 20 nebo 16, na těch 16 už ne tolik, ale na těch 20 přece jenom je to dost ještě vidět, když tam byla prostě příkrástěna. Takže si myslím, že to bude, že to bude vlastně super, takže za to jsem rád. No a na co se dneska vrhneme, tak je na támhle díru. Támhle díru, kterou jste mohli vidět v livestreamu před celkem dost dlouhou dobou, ale od té doby mi nějak vyprchala chuť na Minecraft a teď se mi zase opět vrátila. tak nějak s tím, že už konečně víme, že se dělá nějaký nový verze a bude v ní dost věcí. Takže se mi zase vrátila. A alespoň trochu. Um, právě nedávno teďka vydal i to video. Um, můžeme se tím prohlédnout tu díru, když vám budu povídat, um, kde právě říkal, že teďka nevydává tolik těch jeho let prostě jelikož mu odešla ta jakoby jiskra na Minecraft. Prostě a má pravdu, tam říká správně, že prostě by to chtělo a je prostě přidávali víc věcí, protože křídla i shulkerboxy jsou super věc, prostě je to zábava, i teďka mě to furt baví ale upřímně prostě jako omrzí vás, teďka už to beru jako prostě samozřejmě, že si můžu tady lítat jako, ale to je beru jenom prakticky, že někam přelítnu a prostě by to chtělo víc věcí, protože čím díl takhle hrajete prostě svět a chce toho natáčet, tak tím opravdu exponenciálně prostě roste na obtížnost to, abyste tam furt dělali tak nějak něco novýho, a zároveň to prostě bylo zajímavý. Samozřejmě, že můžu prostě furt chodit branchmineovat a nebo tak. Každopádně, abyste furt dělali něco zajímavého, tak to furt bere víc a víc a víc času. Vy jste třeba jenom tady vykopat tu díru, není jako úplně za pět minut. I když to nebylo tak strašný. Každopádně, každopádně tak, no. Každopádně to, co vám chci říct ještě teďka na začátku, aby to slyšelo co nejvíc lidí, než odkliknou z videa, což doufám, že zrovna vy neděláte, že vy se dodíváte do konce. Každopádně za první já chtěl poděkovat za 2300, myslím, odběratelů, um, za to vám děkuju moc i za skvělý reakce na teďka ty dvě poslední videa z 1.14 a 13. Um, teďka to asi zakřiknu, ale doufám, že ne, doufám, že ne. Tak hele, tam dopadá golem tak momentálně, když tohle natáčím, tak to video má 124 lajků a pozor, žádný dislajky. <laughs> Za to se jsem strašně moc rád. vzadím vsadím se, že jsem teďka zakřiknul a někdo z vás bude takovej prostě um, pan Heisel, což mimochodem Heisel byl reálný člověk, někdy v Rakousku nebo co, před asi 100 lety nebo co. každopádně to trošku odboču, tak tam dáte dislike. Každopádně já věřím, že zrovna vy ne. Um, každopádně za to vám se ještě jednou teda poděkovat a taky se vás, vás chtěl zeptat, jestli byste měli zájem něco, co dělá třeba už um, dlouho právě ten Ito e ve svém Let's Play. Takže po každý na konci epizody tak má takzvaný, takzvaný jeden nebo dva komenty jako of the, of the episode, což znamená prostě komenty um, epizody a ty si vždycky vybere z nějakou otázku, z minulého dílu, kde mu lidi píšou komentáře, vybere si nějakou otázku zajímavou a na ní pak odpoví. A tak se ptám, jestli byste o tom měli zájem, protože za prvý nevím, jestli by bylo dost otázek a dost lidí na to, aby je pokládalo. A za druhý nevím, jestli byste vůbec je chtěli pokládat. A za třetí. Um, za třetí tak. Každopádně rozhodně mi teda dejte vidět, jestli byste o tom měli zájem, jestli bychom to, jestli bysme to mohli vyzkoušet. A jo, myslím si, že by, to, že by to mohlo být celkem super, kdyby se nám to povedlo udělat, ale um, rozhodně napište, jestli o to máme zájem. A teďka už se jdeme vrhnout tamhle na Sugarcane. Takže takhle by tak nějak mohla vypadat ta Sugarcane farma a my se asi rovnou vrhneme do její stavby. Um, takže takhle nějak je ten její tvar, ovšem um, nebude jenom jednopatrová, ale bude několika patrová, tudíž když si tady vezmu nějakou tady hlínu a vyskáču nahoru, tak um, tady ještě nad tím budou čtyři patra, takže toto jsou dvě, tři, čtyři a ještě jako nad tím, tak bude vlastně takový tady místo na... Na vodu, kde poteče voda dolů, protože bez toho samozřejmě by ten sugarcane vůbec um, Nevyrost, což samozřejmě potřebujeme Takže tady můžeme rovnou dát tu Vodu, to by nám nemělo tam nic bránit, pokud jsem se trefil Výborně A pokud mám u sebe sugarcane, tak ho tady rovnou můžeme začít Plantit, to jsem nechtěl spadnout dolů, ale to nevadí um, Tady položíme tady položíme a ještě myslím, tady chybí, tamhle už je super akorát už tady dole tak, tady to asi tady můžeme takhle zahradit uh, takže to je v pohodě a no teďka nám uh, vlastně chybí udělat uh, mechanismus pro to co ty sugarcany bude vlastně jakoby Ničit, což znamená, že když ten shuriken vyroste, tak ho to zničí a spadne to tady dolů. A tady, jelikož po tu Ender je jakoby střed tady toho čtverce, nebo jakýho kruhového čtverce, takže no že sem do nějakého hopru nebo něčeho takového. Každopádně teďka teda půjdeme udělat. tak, tady budou takhle pisny. Já samozřejmě mám otevřený na druhý monitoru screenshot. Když jsem si to zkoušel v kreativu, což jsem ukazoval podle mě ten ten svět no tak mochodem jo, tohle je moc vzadu, jasně, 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 a ten svět jsem ukazoval ten v tom kreativu na tom livestreamu každopádně OK, tak půjdeme tady aha takhle potom táry. Táry, táry. A ještě, ještě jedno a druhý. Tak. A tohle je teda poslední. Super. OK. A teď ty pěsny musíme napájet a naštěstí od jedna... Od jedna... Teď nevím, co je 11, 12, no i ne. 11, desítky, mě se to plete, jak teďka ještě je to 13 a 14, de facto zároveň. Tak už se mi to plete. Každopádně uh, budeme to jednoduše napájet Observerama uh, redstonem a nějakýma tady blokama. Takže když se podívám na screenshot, tak to začíná tady hezky redstone a nad redstone uh, je observer, takže my tady. Dáme observer, který vlastně bude detekovat to, když tenhle reston zapne, tak to detekuje ten, že se prší, tak to detekuje observer, který vyšle signál sem nahoru do tohohle bloku, do tohohle restonu, který zapne tenhle ten piston. A přesně takhle to bude fungovat až do těch. No tak. Až do těch vyšších pater. Takže. Jo, tak, takhle to nebude. OK, tak vylezeme takhle, tady ho, blok, a nechci tohle, chci redstone. Redstone, blok, hop, boom, blok, redstone, hop, blok, boom, blok, redstone, hop, blok, boom, blok, redstone. Výborně. Výborně, výborně. Každopádně teďka už to máme de facto zapojený. Respektive tu jednu část, vidíte, že jich tady je samozřejmě tuna. Um, každopádně máme to zapojený, protože když si tady někde vezmeme nějakou páčku a nebo vlastně můžeme ten redstone vyvízt takhle dál, ať to vidíte, to dá tady odkupnout teďka. Tak když ten redstone takhle odvedeme dál, ještě dál, to nevím jestli to došáhne, ale to nevadí, můžeme to zkusit. Tak vidíte, krásně to um, se hýbe. Takže to je vlastně to, co budeme používat. Tady, to, tady ten redstone dole tak bude na nějakých hodinách, který budou vždycky jednou za čas tohle takhle vysunou. A tím vlastně spadne celý ten redstone. No a jediné, co teďka jako mi zbývá udělat, tak je všude tady takhle dát ty pistny, všude tady dát tu vodu a vlastně to celý dodělat. No, takže mám to de facto hotový. Um, respektive vlastně tohle všechno je hotový. Teď už jenom zbývá napojit na to ty hodiny a samozřejmě to nadizajnovat a tady dá ten hopr. Každopádně, um, nevím, jak přesně jsem tam chtěl dát nějaký prostřihy, respektive, uh, že jsem tam chtěl dát nějaký prostřihy, ale nevím přesně, jak jsem je tam dal, nebo respektive, jak je tam teprve dám, až to budu ed editovat, jestli to je z toho poznat. Každopádně nakonec um, jsem si vlastně uvědomil, že je úplně zbytečný dávat úplně u každého pisnu takhle ty observery což by bylo mnohem víc náročnější na materiály i na čas stavby. A jednoduše prostě tady máte jeden observer, um, který, respektive jeden observer na každém patře, uh, jenom vždycky takhle jeden sloup těch observerů. A potom to tady vede vlastně de facto jednu tu čtvrtku. Dojede to až sem, tady je potom další sloup. Ten vede zase čtvrtku, zase, zase sloup a zase čtvrtku. Um, tak nějak to krásně vychází, aby ten signál došáhnul, takže to je úplně super. A vlastně de facto takhle to je hotový. Takže když mi tady odebereme, odebereme to, já si tady vezmu nějaký hopry. Odebereme tuhle čestku. Dáme sem uh, hopr. Myslím si, že by měl stačit jeden, jelikož... Jelikož, jelikož a protože já hlavně co bych měl udělat, abych měl to tady takhle osvětlit. Protože tady by se jako, že určitě něco je spawnulo. Um, jelikož on nebude z těch Shurikenů až tolik, že jo, prostě. Takže to, je, by, to by mělo být v pohodě. Já tady takhle, tady ne. Ehm, um, ok, tady už je torčka, tady, tamhle, tohle zase takhle. dám. Tak, tady je torčka. Tady je torčka. OK. Aha, super. No, a každopádně těch šurdinů nebude tolik, takže by jeden hopper na to měl úplně v pohodě stačit. A teď, pokud jsou všechny proudy správně, tak by to všechno mělo týc do prostředka. A ono úplně neteče. <laughs> Já vím možná, možná, že to ono totiž to má být tady, podle mě. Že ono to má být o kostičku dopředu, vlastně. Myslím. Aspoň v to budu doufat. Uh, jo, teď to vypadá, že už to jde. Takže když to tady všude takhle opravíme, dáme to od tu kostičku dopředu. Tak, tady kobl, tady ty, tak, tak. Tady mosy. Mosy Tady stonebrick, ten zase nemáme u sebe, tak takhle. Takhle, takhle. Takhle. Tak. A ještě kolik, ještě tady asi dva, ne? Jo. Ještě se to vykraftím, tohle by trvalo vždycky 100 let, ale vidíte, že nás to hezky, hezky zavezlo doprostřed skoro. Takže opravíme opravdu už jenom tady tyhle ty dva poslední, že jo? Jo. A mělo by to jít doprostřed, respektive. Uh, podle mě musíme jakoby zrušit ty proudy. Aha, tady to ani není. <laughs> to jako potom jasný, že to neteče doprostřed, jsem tam mě nepustil. Každopádně, tak. A teď, pokud teda už pustím všechny ty proudy tady taky, čkej. jo, dobrý, tam to teče správně tady, uh, tady tady, tady, tady a tady tak to všechno teče teda doprostřed, že jo uh, tady ne um, Ok, každopádně to vyřeším prostě potom Um, to si myslím, že není velký problém. Koři, když bychom pod to dali let, tak oni ty itemy by stejně přes tohle to prosvištěli do toho hopru. Takže to je v pohodě. No a teď nezbývá de facto nic jiného, než um, propojit ty tyhle ty redstone na všech těch stranách. Takže vlastně ani není, není nějak důvod speciálně přemýšlet, kam nějakou stranu propojíme, jelikož stejně Tady jsou nějaké jeskyně, ale... Jelikož stejně ty hodiny prostě nemusí být de facto přístupný, protože prostě um, hodiny. Takže já to teďka tady propojím a se, až to budu mít. Už jsem to všechno napojil a udělal jsem naprosto jednoduše. Nepropojil jsem je všechny dohromady, ale um, jakoby na půlky, což znamená, že jedna, jeden tenhle a druhý tenhle sloup uh, jsou propojený spolu a pak tamhle ty dva další jsou taky propojený spolu. Takže tady takhle vede redstone, tady to propoje. Um, tady jsou norm, uh, normální jítový e hodiny. Um, hoproví, který normálně lidi, já jsem to dal z hlavy, to nevěřím, to je to co se mi konečně mi podařilo postavit. Tak jednoduchá věc, a nikdy jsem se to nemohl zapamatovat. Uh, a ka každopádně, konečně jsem se to zapamatoval, každopádně. Uh, každopádně, každopádně. Tady jsem dal 400. taky. Uvidím, jestli to je málo nebo moc, každopádně myslím, že by to mohlo být i tak nějak akorát. A vlastně už to už je farma de facto zprovozněná. Akorát tady ještě budu teda muset trošku um, kouknout, jestli tohle um, můžu nějak ovlivnit, aby tady tohle nebylo. V případě tady zkusím asi dát potom v off screenu let, uh, aby tomu pomohl. A jak může taky někde vidět tady, tak bohužel občas na tom zůstávají, um, zůstávají. Zůstávaj, sugarcane, ale s tím se bohužel nedá nic dělat, tam není podle mě jak cesta, kterou bych to mohl ovlivnit, protože například čistě teoreticky bych možná tam mohl dát jako tyky se slime blokama, který by jako postřelovali, ale to si myslím, že by bylo fakt zbytečný a ono jako tolik jich tam nezůstává, když se tady podíváme, tak kolik už jich tady mám. Takže to je skvělý, to je skvělý, no a de facto De facto máme hotovo, když se mi podaří vzlítnout. Tady samozřejmě musím udělat potom nějaký tomu skladiště, um, budu to dekorovat, ne, nebo respektive spíš designovat, no, to je asi lepší slovo. Um, mám trošku něco v hlavě, um, že by jakoby tady nahoře buď bylo sklo, ale ne samozřejmě na celém, ale jenom jakoby nad tím kruhem, tak nějak um, zamaskovaný, a nebo že by tam prostě byla díra. Ještě u nějak se rozhodnu, tady to prostě nějak si... Jakoby to byl taký, jak to popsat, prostě taký jako, že zarostlý strašně moc, taký jako v džungli nějaký uh, nějaký chrám de facto, až to, že to vůbec není chrám a není to vůbec v džungli, ale něco takového, jako by taková díra, prostě taková zahrada sugarcaneů, něco v tom smyslu, fakt nevím, jak to popsat. <laughs> fakt nevím. Každopádně tohle se to už bude pro tenhle ten díl všechno. Já doufám, že se vám líbil. Pokud ano, tak rozhodně nezapomeňte dát like, pokud nemáte, tak učím můžete odběr. A taky budu samozřejmě strašně moc rád, když tohle video, to video, nebo můj kanál budete sdílet. No a já se na vás budu u dalšího videa, ať už z Minecraftu, z mýho let's play, nebo čehokoliv jiného zase někdy. Takže čus!